ranní rozcvička. Tak, první ruce podél těla, je základní rozcvička hotová. Doufám, že jsme zahráli. Dobrý den, vítejte již na 8. ročníku Švihlého pochodu zde v Brně. Tento pochod se již stal tradicí, nicméně je pouze malou částí švihlé kurze a její tradice u nás. A tuto tradici bych si zde dovolil krátce připomenout. První písemná zmínka o švihlé kurze na našem území pochází z Kosmovy kroniky české z 12. století, která popisuje působení cechů švihlochůdců. Nicméně archeologický výzkum nám prozrazuje, že švihlá chůze se k nám dostala v prvním století našeho letopočtu, a to díky vlivu Římské říše, která s námi jednak obchodovala po Jantarové stezce a jednak blízko našeho území na Dunaji byly umístěné římské legie, které u nás několikrát operovaly a jak jistě všichni víte, doprovázely je slavné švihlé auxilie. Kde je švihlá chůze, musí být i její administrativa. A i ta se u nás brzy začala rozvíjet, a to nejdřív na kmenové úrovni. Ovšem, pak přišla doba stěhování národů a zmatky s ní spojené způsobily rozpad této administrativy, takže u nás švihlá chůze přežívala pouze jako lidové umění. Nicméně to se změnilo s vznikem Velkomoravské říše. Ta moudře potřebnou administrativu obnovila a přispěla k rozvoji švihlé chůze nejenom u nás, ale i v celém regionu. A tato administrativa přežila i zánik Velké Moravy, a to právě ve formě již zmíněných švihlochodeckých cechů. Ty zaznamenaly mnoho úspěchů a ve vrcholném středověku byli naši švihlochůdci mezi nejlepšími v Evropě a těšili se stejnému věhlasu jako jejich francouzští a britští kolegové. Bohužel tyto cechy, opojeny vlastní stávou, se brzy staly zkostnatělými a již nedokázaly držet krok s vývojem zahraničí. A proto výjimkou krátkého rozkvětu za panování Rudolfa II. Jsme se propadali do stále větší a větší bezvýznamnosti. A to až do dob Marie Terezie, která v rámci svých reform cechy zrušila a zavedla jednotné celorakouské ministerstvo švihlé chůze. To vedlo k novému rozkvětu švihlé chůze u nás, který panoval až do první světové války. Bohužel v té době náklady spojené s válečným úsilím vedly ke katastrofálnímu podfinancování ministerstva a dnes se spekuluje, že rozčarování, který tento úpadek vyvolal, bylo jedním z hlavních důvodů rozpadu tohoto soustátí. Nicméně zač první republiky pod expertním dohledem nového národního ministerstva se u nás švihlá chůze velmi brzy zpamatovala. Ovšem brzy na to přišla druhá světová válka a za protektorátu byla veškerá administrativa švihlé chůze centralizována do Berlína a došlo také krátkému přerušení více jak 1000 let trvající kontinuální administrativy švihlé chůze u nás. Zde si dovolím odbočit drobné zajímavosti. A sice, že málo kdo ví, že nacisté se původně chtěli zdravit s vyhnutím pravé nohy. Aby tak demonstrovali jejich myšlenku celého národa sjednoceného v jednotném švihlém pochodu. Nicméně se nakonec museli spokojit s pravou rukou, protože tento prvotní způsob vedl k hromadným zraněním na zalídněných Hitlerových proslovech. A díky tomu nám tento krásný symbol nezničili, podobně jako svastiku. Po nacismu přišel komunismus. Toto období je dodnes vnímáno kontroverzně, protože na jednu stranu si všichni si pamatujeme mezinárodní úspěchy, které jsme dosáhli především v 50. a 60. letech. Na druhou stranu dnes již víme, že těchto úspěchů bylo dosáhnuto za cenu dosti drastického dopingového programu, který zničil zdraví našich největších talentů. A ministerstvo v ideologickém zajetí odmítalo mnoho nových trendů a proto v 80. letech byli naši švihlochodci
konkurenceschopní už jenom mezi ostatními zeměmi východního bloku. Pak přišla sametová revoluce. A ve vlně euforie a liberalizace, která následovala, se vezlo i naše ministerstvo, které zavedlo mnoho nových programů nahrazujících techniky, které se nezměnily už od 50. let. A vypadalo to, že přijde nový zlatý věk. Ovšem, pak přišla finanční krize po pádu banky Lehman Brothers a následné vládní škrty zasáhly naše ministerstvo velmi těžce. Vytvořil se obrovský vnitřní dluh, z kterého jsme se dodnes nespamatovali. A to je vlastně důvod, proč jsme tady. Abychom apelovali na naše politiky. Protože nedávné zvýšení našeho rozpočtu bylo naprosto nedostatečné. A naš švihlá chůze u nás má velmi dlouhou a bohatou tradici. A my nesmíme dovolit, aby jsme ztratili to, co jsme po staletí budovali. Tak tedy již k samotnému pochodu. Trasa je stejná jako vždycky, budeme tady po Joštové přes Českou na náměstí Svobody a potom nahoru až vlastně do parku na Petrově. Poprosím vás, nechávejte si dostatečné rozestupy, ať se vzájemně nepokopáte. My vyjdeme v čele, následujte nás. Děkuji. A udělejte nám prosím nějak mezeru.
děkujeme za účast. Příští rok asi to uděláme o víkendu, když jsme chtěli cítit 7. leden. Příští rok bude totiž 9. ročník a to bude taková generálka na ještě ten další 10. ročník. A to bychom chtěli účast aspoň 1000. A doufáme, že konečně přijede i pan Joe Cleese, protože už nám to 10 let dluží a pořád nemá čas. Takže snad se to povede, takže všichni si napište určitě do kalendáře příští rok, hnedka v poledne uděláme na Facebooku událost. A když jste to můžete, sdílejte, ať máme se více příznivců. Já předám slovo tady kolegovi tajemníka vládního výboru pro zešvihlení kruze národa, jestli spokojujete se zešvihlením tady účastem. Děkuji kolego na městku a musím podotknout, že je vidět, že naše práce má nějaký smysl, že pokroky skutečně byly učiněny a bylo jich dosáhnuto. Takže vám všem moc děkuji za účast a doufám, že vás uvidíme i příští rok a na oslavu našeho úspěšného zdolání 8. ročníku jsme si tento rok připravili velkolepý ohňostroj. Tady chybí ten virbl, si to představujte. Počase znova v krytu 10Z, takže kdo chcete jít, nás sledujte, nás vyrážíme tam. Dobře.